Pavla. No to jsem. Ježišmarja. Tak tě tady u nás pěkně vítám. Pane Bože. Pojďme to spočítat. No ne, to už jsem se chtěl polepšit. Já už jsem to šel vrátit, je paní. To jako na tom přijde. To je pravda. No. Inu dobrá. No. Ale nesmíš mě zklamat. Ne, teď už se mi to neslepku. Jinak běda tobě. Spadlo, no. No spadlo, ty hlavy zdoje, co? No co? No. Oto. Akce. Počkej, já jsem si, že bude dál, já jsem se nestačil otočit toho zla tady. To je, aby trošku dál. No stop. A jedem. Počkej. No. Dobré, no teda. Je to své, Ježíšmarja. Tak tě u nás vítám. Hmm. Co to mal má být? Já vždycky nevím, co to je potom, tak vás tě u vás vítám. Já už jsem to chtěl vrátit. Jako na tom přijde ta paní tam? No to je pravda. Dobro, ale já už jsem to nesl. Můžeš se schovat, bude pršet. No ne. No to ano. To já už jsem mi to šel vrátit všecko té paní, jako na tom přijde. A kde jsi řekl, že se chceš polepšit? Však to se polepším až pak. Kurva. Ticho, slepky. Kurva, kde to jsem, Ježíšmarja? Tak tě tady u nás vítám. Pane Bože. Ano. Pojďme to spočítat. Ano. Kolka, spadla. Tak spadla, jo, ty hajzle. To jsem nečekal. No? No co?